máme trenéra vítězného týmu FBC Ostrava. To vítězství se ale rodilo poměrně těžce a Pardubice vstoupili do té první třetiny lépe. Budete se mnou souhlasit? No tak lépe v tom, že dávali goly, jo. Takže my jsme nehráli vůbec špatně, měli jsme spoustu šancí, ale půlku zápasu jsme se absolutně trápili střelecky a nebyli jsme schopni trafit branku v podstatě. Naštěstí ta poslední třetina vyšla a otočili jsme to a ze stavu 0-3 jsme to otočili na 5-3, takže to je velké pozitivum toho zápasu. Dá se říct, že jste dvě třetiny toho zápasu tahali, dejme tomu, za kratší konec, ale do té třetí třetiny, co jste svým svěřencům říkal o přestávce, protože skutečně do té třetí třetiny nastoupil, dá se říct, jiný tým. Já jsem tak úplně neviděl. Já jsem to viděl tak, že my jsme dvě třetiny nedali v podstatě góla, nebo jsme se trápili hodně. Pardubice hrali velice dobře, to je třeba připomenout, to je jasné, ale my jsme taky nehráli špatně, ale nebo takové pomalé, ospalé, nebylo to ono. V půlce zápasu jsme dostali na dvě liney, už jsme to prostě promíchali, měli jsme sestavu, jak se dalo. Nakonec se to tam nějak podařilo střelit branky a se šťastným koncem pro nás jedeme domů, no, takže je to fajn. Tak děkuji moc za rozhovor, šťastnou cestu domů. Děkuji. Takže trenér nakonec poraženého týmu Sokoly Pardubice Martin Zozulák u mikrofonu. Martine, dejme nějaké hodnocení toho dnešního utkání. Tak dvě třetiny podle mě z naší strany velmi dobrý výkon. Přesně věci, které jsme chtěli hrát, jsme splnili. Velmi zodpovědně jsme hráli dozadu, velmi zodpovědně jsme hráli na míčku. A s třetí třetinou, přestože v šatně nejenom my trenéři, ale i hráči si dali jasný pokyny, tak jsme ty pokyny absolutně nesplnili. A prostě nás Ostrava samozřejmě potrestala. Opět jsme prostě dali tři góly na tři góly, prostě nemůžeme v Superlize vyhrát, takže dneska to byl takový plně typický playdown zápas ze vším všudy, který jsme nezvládli a možná to pro nás byla dost zajímavá škola. Jenom se ještě zeptám na jednu otázku. V době, kdy jsme měli náskok a vedli jsme, tak jsme měli i přesilovku. Ty přesilovky nám dneska moc nelepily. Mohl to být i jeden z těch faktorů, proč to nakonec Ostrava dotáhla? Jednoznačně řešili jsme to samozřejmě v šatně a řešíme to dlouhodobě. Přesilovka na osudové chvíli moc nejde. A víme, že v playdown bez dobrý přesilovky opět nemáme šanci. Takže určitě dneska rozhodující faktor je přesilovka. Děkuji za rozhovor, díky. Mikrofonu díky. Máme nejlepšího hráče týmu FBC Ostrava, Lukáše Kučeru. Lukáši, na začátek tě poprosím o zhodnocení dnešního utkání. Tak pro nás určitě těžký zápas v tom smyslu se do toho dostat, protože Pardubice většinu času drželi balonek a nám se to úplně nelíbilo. Bohužel jsme neproměňovali šance v první a ve druhé třetině, i když jsme jich měli kupa a Pardubice je proměňovali. Naštěstí jsme se před třetí třetinou kousli. Viděl jsem šatně, že to chceme otočit a nakonec se to povedlo, takže jsem za to určitě rád a vezeme domů tři body. Ty jsi v přestávkovém rozhovoru řekl, že nejsi vůbec spokojený s tím, jak se projevujete a byť si uvědomujete, jak důležité je získat tři body, tak si zatím nejdete. Co se stalo vlastně teda mezi druhou a třetí třetinou, protože jste nastoupili jako úplně jiný tým do té třetí třetiny? Všetně jsme si vyříkali nějaké věci, že to trošku vytáhneme pressing, protože jsme ten balonek už potřebovali. Hráli jsme za začátku do zataženě a myslím, že to pak přineslo ovoce, že Pardubice začaly balonky nám odevzdávat, my jsme byli víc času na balonku a z toho pak plynulo víc a víc šancí, které jsme pak proměnili. Ty jsi po dlouhé době zase v Pardubicích na Dašické, odehrál si tady několik sezon poměrně úspěšně z tvého osobního pohledu. Jaký to byl návrat zpátky tady na pardubické hřiště? Určitě skvěle, já jsem se semka těšil, věděl jsem, že tady jsou nejlepší, dá se říct, fanoušci v republice. I když se klukům třeba nedaří, tak semka chodí furt podporovat, za to bych je chtěl určitě vyzdvihnout. A těšil jsem se, mám to tady rád. Pardubice, jak jsem to už říkal v rozhovoru, když jsem přestupoval, mě dali šanci do Superligy, za to si je cením. A díky nim jsem mohl udělat další krok. Takže tak. Děkujeme za rozhovor, šťastnou cestu domů. Díky, taky. Takže Petr Křinka zvolen nejlepším hráčem domácího týmu, teď na mikrofonu v pozápasovém rozhovoru. Pardubice to nedotáhli, byť to dobře vypadalo, tak nám dej nějaký komentář k tomu dnešnímu zápasu. No, asi těžký takhle. Jsme to měli kousek vlastně po těch prohrách, co jsme za sebou měli a naše hra předvedená první dvě třetiny byla jako výborná, kterou se chceme vlastně prezentovat a chceme takhle hrát.
ale asi to nějak na nás dolehlo a dělal nám problém ten tlak Ostravy a nezvládli jsme konec zápasu. Dá se říct, že i ty dvě přesilovky, které teda dneska úplně nevyšly, nelepilo to tam, mohly se taky poznamenat na tom, nakonec tom obratu? Jo, tak no, na přesilovce kluci pracují a zatím to moc nejde, ale věřím, že dokonce do té důležité části to vyplijou a bude to plus pro nás. Na závěr se jenom zeptám, co se tam mohlo stát v té třetí třetině, protože jste, jak jste už to správně zmiňoval, v třetinách jste hráli poměrně jednoznačně a najednou ve třetí třetině Ostrava začala lítat. Co se tam stalo v té třetí třetině, když jste vystupovali? Tak my jsme si šatně řekli, že chceme hrát nějakým způsobem a přišlo mi, že jsme hráli přesně opak, že jsme ztráceli balony, byli jsme špatní na balonu a ty góly jsme vlastně Ostravě darovali, takže vlastně celá třetina špatná, úplný opak, co jsme měli hrát. Díky za rozhovor. Taky díky.